A jo, chystá se simulátor Ježíše Krista. Budeme léčit chudé a viset na kříži. I am Jesus Christ slibuje být realistickým simulátorem, ve kterém si z pohledu první osoby budeme moci prožít události, které vedly k založení křesťanství. Křesťanství bylo založeno ale až po nějaký ten pátek později, ne? Ne? Co? Ďábel. Wow. Budeme mít nohy. Asi bych neměl, ale babička vypadala jako, že má zácpu a Ježíš jí pomohl. A najednou, oh, to z ní spadlo. Ty vole, okej. Okay. Myslím, že vím, co dostanou Slováci příští rok Vánoce. Já jsem taky říkal, že bychom to vaši mohli koupit, no. Hele, za tohle to neupalovili se náhodou v 16. století ženy? Ale jenom ženy, to je chlap, to je dobrý. Jo, vlastně to bylo za menstruaci, tak nic. Okay. Chodíme po vodě. Ok. Hele, to je normálně čarodějnictví, ale tohle. Za toho by měli ukřižovat. Okej, okay. Už ho ukřižovali, dobrý. Ha! Ah. Jesus. Jesus. Je to jako I, to je chytrý, to je jako I am. To je jako I am Jesus Christ. Ah, Velikonoce! Velikonoce! Teda, ono to bylo úplně v jiný dny, ale protože jsme pohaní tady slavili jaro, tak to naroubovali na to, no, co se dá dělat. Boha. Jo, Kelišová, to víš, jo. Jako vtip dobré, ne? No, teď je otázka, jestli to je myšlený jako for, anebo jestli to je reálný. Jako takhle, já proti náboženství jako takovýmu relativně nic nemám. Jenom ty církve jsou takový trošku sekty. Opravdě řečeno, nejsem si moc jistý, jestli jde o parodii, nebo to tvůrci myslí opravdu vážně. V bizarním traileru však není po humoru ani nejmenší náznak. Nekoukejte se však na něj, pokud máte I am Jesus Christ v úmyslu hrát v jeho závěru. Teď je obrovský spoiler, který neprozřetelně prozradí, jak to celé dopadne. A nebo si to můžete přečíst jako knížku. Knížka byla vždycky lepší, jo.